Nemám fotku ze Sofie a protože chcete vidět Sofinu. Nevím, Peťulko, co s tím je, netuším vůbec. Ti trefím, ta zdechneš. Hej, můžeš se uklidnit, prosím tě, protože na mě tak hnusná teď. Já jsem Sofie, ty se jmenuješ Sofie? Moje, ale mám je prohuštěné, jsi tlustá, děkuji. Ne, s Majkou nejdu, jdu ze Sofie. Majka žádný úplně na tebe. Ne, ale chci být tvoje Sofie. To je hezké, ty flirtuješ. Ahoj, na ty. Promiň, Peťo, ale já neflirtuji. A přestaň se mnou takhle veřejně flirtovat. Papám ti tvoje rty. Čau Bruno. S takovou opici. Koho myslíte, tu opici, Majku nebo koho? Všechno řeknu. Jakou opici myslím? Majko, říkáš, že jsi opice. Ale však oni to píšou, vole. Přestaňte tak se bavit. Máš zuby jak žvíkačky. Jak to myslíš? Ajaj. Až kolíček máš, ty pindo. Jo, mám ráda kolíčky, no. Měli byste se přidat do mého klubíku. Tam uvidíte kolíčky a všecko možné. Lip combo mám průhledný rimel lesk a tušku od Miss Sporty matná 510 odstín. Kde je do píče? 510 tahle matná. Ahoj, Verunko, krásná, ahoj. Jo, tak děkuju teda. Co si přeješ k Vánocům? Dobrá otázka. Nevím.